Kdo bude první? Mary, jsi to ty. Gratuluju. Hned všechno nachystám. Nerada čekám, takže prosím zmáčknu tlačítko. Co je tam? Nechápu to. Proč Kate zmáčkla to tlačítko? No dobrá, je to její volba. Nic se neděje. Začalo to? To je kola. To se mi líbí. Chci víc. Byla to správná volba. Štěstí na mé straně. Ale proč jí tak málo? Chci víc. Kate, ty mě překvapuješ. To je o tebe drze. Budu muset něco vymyslet, dobrá. Já chci ještě. Paráda, fungovalo to. Musel jsem si vzít větší láhev. To je všechno, víc nechci, děkuju, to stačí. Už je to kolik strašně moc. Sorry, ale musím do té flašky vlít všechno. Já se to utopím. Posměven. Páni, myslím, že to je špatný. Je jako ryba v akvárku. Vydrž, Kate, vím, co mám dělat. Za chvíli dojde k výbuchu a všechna kola se vlije ven. A bude to dobrý. Připrav se. Kde se tu vzalo tolik pěny? Co se to děje? No, já mokrý celý nos. Jak se ti vede, Kate? Zatím nevím. Chci dýchat víc a víc. Jsem rád, že se nám to povedlo. Nechám tě chvíli o samotě. Musím mít pery. Už jsem tady. Skvělý. Je čas se rozhodnout. Zmáčku žlutý tlačítko. Co je tam? Tak, tak, všechno je jasný. Budu si muset vzít pistole na mídlové bubliny. Připrav se, Mary. A je to tady. Je, to je krása. Pane bože. Myslím, že jsem v pohádce. Jsem rád, že se ti to líbí. Ale ještě to není konec. Pokračuj, Zaku. Ty bublinky jsou tak zábavné. Mohla bych se tady udělat bublinovou party. Myslím, že je to trochu nuda. No, pistolí pěna došla. Jestli se ti tak líbí, můžu to na tebe vlít všechno najednou. Chytej, Mary. Je to tvoje. Proč je tolik vody? Co se to děje? A kde jsou moje bublinky? Nic nevidím. Pěna se mi dostala do očí. Promiň, ale nemohlo to pokračovat věčně. Musel jsem to ukončit. Je to tak kluzké, že se raději nebudu hýbat. To je správná volba. Doporučuji ti, aby se trochu odpočinula. Nemůžu se dočkat na pokračování. A já jsem si vybrala tlačítko. Líbí se mi to modré. Skvěle. Hra pokračuje. Jsem na cestě, Kate. Neboj se, zase máš štěstí. Nachystal jsem pro tebe obrovský pytel sladkých a moc dobrých marshmallows. Chtěl bych jíst sám, ale nemůžu. Je to všechno tvoje. Zase se na mě usmálo štěstí. Skvělý. Tahle výzva se mi začíná fakt líbit. Ty marshmallows jsou tak měkoučké. Super. Jak se ti tam vede? Páni, to je ale žrout. Klidně bych jedla ty marshmallows navždy. Je paráda, že jich mám tolik. Díky, Zaku. Vždy k tvým službám. Mimochodem, svět spadý mi tvář, že vypadáš jako křeček. Dobrá, už jdu. Mary na mě čeká. Už jsem se skoro vybrala. Musím sebrat odhodlání a trefit se přímo do toho tlačítka. Zelené tlačítko je skvělé. Skrývá ostré načos. Wow, to vypadá děsivě. Můj jazyk hoří, jen se toho dotknu. Nezávidím ti, Mary. Hraj si s ohněm. Otevř si pusu do kořán. Wow, to jsou načos. To je super. Takže jsem zase měla štěstí. Zaku, nešetři tím. Hoď mi sem všechno. Je vám tak ráda. Chci víc a víc. Myslím, že reakce právě začne. Oheň! Co se to děje? Proč je takové horko? Hořím! Neměl jsem stát tak blízko. Ten oheň je skvělý. Je nejvyšší čas opět si marshmallows. Vyšlo to skvěle. Díky, Mary. Myslím, že se cítím o něco líp. Musím se lehnout.
marshmallow jsou tak měkký a jemný. Jsem nadšená. Yeah. Cítím se trochu pomačkaný a opečený. Jsem rád, že už to skončilo. Co to děláš, Kate? Konečně jsem se dal dohromady. Můžeme pokračovat. Kate si skoro vybrala, skvělý. Dej mi ještě chvilinku, nemůžu se rozhodnout. A je to, zmáčkal jsem ho. Nemusíš se bát, máš štěstí. A vy už se díváte, promiňte. Nemohl jsem si pomoct, miluju Nutellu. To je všechno, už nesmím ani kapku. To je pro Kate. Chytej! Proč je to tak lepkavé? Co to je? Chápu, je to Nutella. Nepřestávej, Zaku. Mám nápad. Musím si udělat sladký sendviče. Ještě jsem měla po ruce toastový chleba. Je tak měkoučký. Paráda. Prostě si ho vezmu a namočím do čokolády. To je obrovský sendvič. A teď můžu začít jíst. Nic lepšího mě padnout nemohlo. Je to vynikající. Mňam. Co je s tebou, Kate? Jsem naprosto nadšená. Díky, Zaku. To jsem rád. Ale pořád není jasné, proč je celá obolená kouskami chleba. Upřímně řečeno, zrovna to není hezký pohled. Dost bylo povídání, Kate. Teď se nařadí já. Vidím, že jsi se rozhodla. Dobrá. Teď si spolu uděláme koblihy. Nejprve si musím vzít mouku. Stop! Nemám ráda mouku. Chce se mi z ní kýchnout. Teď si vezmeme vajíčko. Rozbiju ho. Chytej, Mary. Vejce? To si ze mě děláš srandu, ne? A ještě i mlíko. Tak skvělý. Ale to všechno je v tom receptu. Já musím postupovat přesně podle něj. Podíváme se, co je tu ještě. A je na čase to všechno promixovat. Kam se podělí metličky? Co se to sakra děje? Zhle mi trčí železo. Málem bych zapomněl. Ještě poleva. To je ta poslední tečka. Liu! To je nechutný. Tohle všechno se mi nelíbí. Myslím, že jsem udělal všechno, co jsem musel. Tohle už si nenechám líbit. Mary, kam lezeš? Já jsem ti zapomněl nasypat posypky. Bože, to je nádhera. Vypadáš fakt nádherně. Díky, ostej mi to štve. Myslím, že to dopadlo skvěle. Jediná výhoda je v tom, že je to dobrý. Mňam, mňam. Začíná to být trochu nuda. Už mi nebaví čekat. Kate si vybrala, skvělý. Jsem na cestě. Tentokrát mi pomohlo rozpočítávání. Dovedlo mě to ke zmáčknutí tohohle tlačítka. Zábava konečně začíná. Jsem tak šťastný. Tito krásní šváby se právě teď chystají ke Kate. Doufám, že si neuvědomí, že to jsou hračky. Počkejte chvíli. Malém jsem něco zapomněl. Musím tam dát jednoho skutečného, aby to bylo věrohodný. A ona na to určitě naletěla. Pojď sem, chlapečku. Dobrá, teď už jsem připraveni. Začneme. Co to je? Čekám. To vypadá jako hlína. To je nechutný. Vůbec se mi to nelíbí. Jasně, je to hlína. Doufám, že je to všechno. To není možný, je plná švábu. Musím se odsud dostat pryč. Puste mě odsud, bojím se hmyzu. Nesmíš vycházet, to je proti pravidlům. Okamžitě se vrať do krabice. To je ono, to je hned jiná. Ale já tu nechci být. Zdá se mi to, nebo jsou ti šváby falešní? Správně. Bála jsem se zbytečně. Můžu se uklidnit. Snaží se mě vystrašit, Zaku? To se nestane. Co to sakra je? Myslím, že noho je švába, který se hýbe. Jen to ne. Jdi pryč, nedusnej švábe. Tu máš. Točí se mi nějak hlava. Je mi špatně. Ahoj, kámo. Jsem rád, že jsi bezpečí a v pohodě. Pojď sem. Moc mi pomohl. Děkuju. Výborně. Můj výběr musí být přesný a precizní, jako výstřel. Nesmím dělat chybu. Co to je?
Je čas se osvěžit. Už jsem dotáhl sníh. Vydrž, Mary. Je tak studený, že jsem se musel teplej oblíknout. A je všechen tvůj. Tu máš. Nechápu, co to je. Pláni, to je ale zima. To je sníh. Vypadá to krásně, ale začíná mrznout. Mám nápad. Musím se okamžitě zabalit do šály. To je mnohem lepší. Ale obávám se, že to nestačí. Budu si muset vzít i teplou čepici. Ještě jsem si ji vzala sebou. Teď je to perfektní. To je ono. Už mi začíná být teplej. A teď si můžu hrát. Miluju sníh. Je to taková legrace, až to mám na noční náladu. Více sněhu, skvělý. Nepřestávej Zaku. Když máš tak ráda zimní radovánky, navrhuju, abychom po sobě házeli sněhové koule. To není špatný nápad, do toho jdu. Pozor! Tyjo, to byl přesný hod. Jsi v tom profík. Mary, necháš to už? Zrovna se mi to začalo líbit. Ty se tak rychle uhýbáš. Musím se hezky zaměřit. Teď provedu svůj rozhodující hod. Tyjo. Trefila ses, ale ne do mě. Dobré ráno, co se děje? Odkud jsi tu vzal ten sníh? Výborně, Mary. Trefila ses do Kate. To je tak děsivé. Nevím, jaký tlačítko zmáčknout. Tohle nebo tohle? Vybírám si tohle. Co to je? Tady je hrot. Pane bože, je tak ostrý. Oho, Monika už zmáčkla tlačítko. No teda. Pomoc, jsem v pasti. Pusťte mě odsud. A to tak bolí. Asi se jí to vůbec nelíbilo. Myslím, že bych měla být příbru opatrná. Nechci udělat chybu. Fuh, držte mi palce. No, jdu na to. Co to je? Vypadá to jako růžová kožešina. Všechno je jasný, nuda. Pláni, to je všechno tak krásné a měkké. Vypadá to pěkně. Je tak příjemné ty stěny šahat. Paráda. To je fakt sladký. Vůbec není zabavné se na to dívat. Padám, pomozte mi! Au, strašně to bolí. Co je to za rachot? Nerozumím tomu. Co se tu tam děje? Ahoj, Lily. Díky, že jsi mě chytila. Máš to tak pěkné. Moniko, jak se tam dostala? Nic nechápu, ale je to zajímavý. Tak a je to. Všichni jsou zpátky na svých místech, to už je lepší. Kdo začne tentokrát? Ještě jsem se nerozhodla, jaký si vyberu. Dobrá, ať je to tohle. Moniko, zase jsi první. Páni. Co je tam? Pověz mi to. Tak důležitou věc nelze uspěchat. Teď to vykouzlím. Podíváme se, co tu máš. Páni, černý banán. To je neuvěřitelný. A moje hlava. Co to je? Černý banán? Nikdy jsem nic takového neviděla. Máme těch ale hodně. Mohl bys se asi trochu opatrněji. Doufám, že tyhle banány jsou stejně dobré jako ty běžné. Myslím, že bych měla ochutnat. Vypadá to docela dobře. Jo, je to dobrý. Tentokrát jsem se rozhodla správně. Kéž by to tak bylo vždycky. Co to je? Šlupka? To je neslušný, Moniko. Omlouvám se, ale nemám kam dát. Hej, opatrně. Mám se mi trefat do obličeje. Tak, tady máš zpátky svůj bordel. A přestaň vyhazovat. Nebudu to ženou klízet. Nevěděl jsem, že jsi taková bordelářka. Půjdu radši k Lily. Díky za důvěru, ale ještě jsem se nerozhodla. Myslím, že bych měla stisknout náhodně a ne si lámat hlavu. To bylo správné rozhodnutí. Máš štěstí, Lily. Gratuluju. Dostaneš obrovskou sklenici růžové nutely. Nevadilo by mi ji ochutnat. Určitě je výborná. Jo, super. To je prostě skvělý. A teď je čas předat jí pravopatnému majiteli. Připrav se na vynikající oběd, Lily. Každou chvíli si ho dáš. Co to je? Proč je to tak lepkavý? Krásně to voní. A chutná mi to. Možná je to Nutella. To mám štěstí. Dobrou chuť. Jaký to je? Chutná ti? Jo, je vynikající. Moc děkuju. Páni, na podlaze je taky spousta Nutelly. Rychle to všechno sním. Fuj, ona jí z podlahy. Vy se vůbec neumíte chovat, holky. Moniko, mám se kvůli tobě spadl. Ty šlupky z těch banánů jsou všude.
Jedem dál. Tak, která z vás bude tentokrát nejodvážnější? Chci to zkusit, i když se trochu bojím. Lily, čas se rozhodnout. Dej se dohromady, čas běží. Zmáčkla jsem to. Co je to? To se hned dozvíš. Dej mi pár sekund, abych to všechno nachystal. Takže, jsi vybrala? Lahodnou limču. Gratuluju. Sám bych si jí dal, ale bohužel ti musím dát všechny do poslední kapky. Super, to se mi líbí. Chutná to skvěle. Ale myslím, že už to stačilo. Nemůžu to zastavit. To stačí, jsem skoro celá promočená. Situace se vymkla kontrole. Fakt jsem celá mokrá, nech toho. No zdá se, že teďka už je to všechno. Konečně. Myslela jsem si, že už to nevydržím. Je čas se zpamatovat. Nebudu se tě do toho plést. Au, moje hlava! Proč má Lily vždycky nějaký problém? No, není to moje věc. Monika na mě čeká. Každou chvíli se vyberu, dej mi ještě chviličku. Jo, mám to. Zmáčkla jsem ho, čekám. Výborně, Moniko. Tentokrát jsi rozhodla rychle. Podívejme se, co se dostala. Páni, to obrovský hamburger. Gratuluju. Myslím, že tohle víko už nebudu potřebovat. Upřímně řečeno, sotva se udržím, abych ho nesnědl. Ten burger má ale jednu nevýhodu. Je studený. Mám to. Ořeju ho plynovým hořákem. A je to. Není to těžký. Jen musíme chvíli počkat. Tak, hlavně nikam nespěchat. Už teď cítím vůni opečené teplé housky. Už toho moc nezbývá. Aha, ale ne! Burger je spálený na škvarek. Budu přesvědčit, že to tak bylo. Neprozradíte mě, že jo? Tu máš, Moniko. Tohle je pro tebe. Čerstvý popel. Fuj, co to je? Nemůžu dýchat. Nech toho, stop. Jak myslíš? Stejně to už nic jiného není. Fuj, připadám se, jako bych se topila v uhlí. Musím se na to sprchovat, abych to za sebe všechno smila. Já s tím nemám vůbec nic společného. Jak se daří mým ptákům v klecích? Vlastně nic moc. Vybírat se je tak těžké. Yeah! Ale dokázala si to, Lily. Máš ode mě pochvalu. Už jsem tady. Připrav se na to, že dostaneš to, co si zasloužíš. Neboj se, bude si to líbit. Je to velmi lákavé. O, to je těžký. Mám se zlomil záda. Měl bych dneska zajít na masáž. Podívej se na to obrovské vědro nudlí. Mami, už to začíná. Co se stane? O, to jsou nudle. Super, bala jsem se zbytečně. Chutná jí skvěle. Konečně se budu moc najíst. Ještě že jich tolik. Mám opravdu hlad. Tahle víza mě tak vyčerpala, že potřebuji nabrat sílu. Jsem rád, že to všechno tak skvěle dopadlo. Úplně jsem ti zapomněl dát hůlky. Vidím, že už ani nepotřebuješ. Už je to ale psycho. Hrůza. Je to vynikající, jsem tak plná. Teď si můžu na chvíli odpočinout. A ještě tu nějaké nudle zbyly. Jak na něj došáhnout? Mám to. Skvělý. Klidně si dám další. Na to se nedá dívat, to je strašný. Radši půjdu k Morice. Nemusí spěchat, ještě přemýšlím. Není to snadná volba. Myslím, že zůstanu u tohohle tačítka. Jsem připravený na všechno. To rád slyším. To je o to velmi statečné. Tak to dostaneš, moje oko. Děsivě. Myslím, že jsi skutečný zlý génius. Uvěřili jste mi, že je to moje oko? Dělám si legraci. Je to želé oko. Myslím, že je v něm nějaká náplň. Musím to zkontrolovat. Ach ano, je tam marmeláda. Jak se hodně táhne. Musím to ochutnat. Skvělý. Monice se to bude líbit. Začneme tedy s náplní. Hlavně je to oko neupustit. Je tak těžký. Zdá se, že něco je. Zajímalo by mě, co to je. Krásně to voní. Vypadá to jako sladká marmeláda. Skvělý. Nepřestávej, chci víc a víc. To je tak příjemný. Jsem moc ráda, že jsem se rozhodla správně. Gratuluji, Moni. Jejda. Přece jsem se to dokázala udržet. Promiň, jak se tam máš? Nic nevidím. Okamžitě se mě sundejte. Co to je? Myslím, že bych se na to měla podívat blíž. Na dotek je to příjemný. Ochutnám to.
páni, to je želé. Paráda. Musím to vykopat, marmeládě. Je to skvělá kombinace. Mám takový štěstí. Nezdá se, že by něco bylo. To je dobře, jinak bych si to vyčítal. Ale jak je zamazaná. Vypadá to prostě nechutně. Nechci se na to dívat. To oko je tak obrovský. To mi vydrží nadlouho. Super. Tak tak, který zmáčknout? Myslím, že moje oblíbená červená barva mě nesklame. Skvělá volba. Za tímhle tlačítkem se schovávaly nudle. Ale ne obyčejné nudle. Jsou extrémně pálivé. Chytej, Suzy. Au, to je hrozný. Nemyslela jsem si, že takhle dostanu svou cenu. Ty jsem celá od těch čínských nudlí. Ale to nevadí, stejně jsou výborné. A vezmu se na ně hůlky, abych je mohla správně jíst. Bez nich nudle nejsou nudle. To je tak super, jen tak sedět a jíst dobré nudle. Které jsou mimochodem velmi... ostré! Pomoc, máme tu oheň! Oj, máme tu požár! A všichni to zhoříme! Neboj se, prosím tě, já teďka ty plameny rychle uhasím. Uvidíš, mám tu hasičák. Nech toho, už to přestalo. Je na mě liješ tu pěnu. Proč je jí tolik? Ach jo. Hlavně, že jsem to uhasil. Je tu strašně moc pěny. Které si mám vybrat? Myslím, že mi s ní pomůže karate. Kia! Skvělá volba. Wendy dostane pop candy. Miluju ho. Doufám, že ty taky. Tak chytej. To je něco zajímavého. A je to výborné. To je ale zábava. A práská to. Miluju to. Nikdy jsem nic takhle hodného neochutnala. A je toho tolik? Nebudu to jíst rukama. Vezmu si na to naběračku. To je mňamke. A ještě tak práská v puse. Ale nejen hodně, ale opravdu, opravdu hodně. A... to je nádhera. Opravdový ohňostroj, jako na nový rok. Jaký je v tom rozdíl, které si vybrat? Stejně nevím, co za těmi tlačítky je. Výborná volba. Tentokrát na tebe čekají role toaletního papíru. Wow, myslela jsem, že to bude nýdlo. Ne, to není. Čeká na tebe celá hromada toaleťáku. Obrovská hromada. Hej, to stačí. Kolik bych toho musela sníst, abych mohla jít takhle na záchod? Jasně, na záchod. Myslím, že Nutella by se k toaleťáku skvěle hodila. Když na ní namatlám trochu Nutelly, bude to vypadat jako hovínko. Zuzka bude v šoku. To je velmi vtipný žertík. Dobrá, Suzy, tady máš svou mňamku. Cože, mňamku? Ale ne, to je hovínko. Proč bych to měla chtít? Vypadni! Vypadá to, že Wendy taky čeká na čokoládový dárek. Co? Co to je? Zkus hádat. Myslím, že to mám. Voní to opravdu nádherně. A tak je to tak chutná. Je to čokoláda. A zapomněla jsem. Musí zmáčknout tohle tlačítko. Máš štěstí. To je tlačítko, díky kterému dostaneš pár dolarů. Gratuluju. To je velmi dobrá výhra. Souhlasím, mám štěstí. Teď jsem bohatá. Hurá. Ale ne, co jsem to udělala? Zmáčkla si tlačítko.
A máš velké štěstí, protože to tlačítko, které ti dává vodu. Hezkou sprchu. Ale ne, já se nechci sprchovat. Co to je? A odkud se to vzala ta ryba? To jsem teda nečekala. Ale ne, moje peníze, všechny jsou mokré. Haha, byly tam peníze a pak ejhle, žádné peníze. Co to děláš? Co pak to nevidíš? Suší peníze. Ty jsi chytřejší, než jsem si myslel. Co mám zmáčknout tentokrát? Ať je to zelené tlačítko. Wow, tentokrát máš štěstí. Protože pod tím tlačítkem byly vynikající marshmallows. Velmi dobré a velmi měkké. Dokonce až moc měkké. Chytej. Co to bude? A co to je? Wow, sněží. Moje oblíbené marshmallows. To je taková krása. Je to jako zima všude kolem. Líbí se ti to? Jasně, že líbí. Nejenže je to moc hezké, ale je to i moc chutné. Marshmallows jsou báječné. Já je prostě miluju. Jsou tak lahodné. Prostě nádhera. Úžasný, co? Marshmallows jsou vynikající, jasně. Ale když dostanu tyhle fény, to bude taky velká zábava. To je mňamka. Začíná to být nějak horko. To je divné, vůbec není léto. Mělo by to být naopak, je zima. Co tam děláš? What? To je dárek navíc pro tebe. Trochu tepla. Proč? Moje marshmallows se roztékají. Stop. Please, stop. No, please. Přestat? Ne, nikdy. Nepřestanu. Prosím, nech toho, prosím. Už se proměnilo v nějakou kaši. Nech toho. Nemůže jíst. Neječ, už jsem toho nechal. Co se ti nelíbí? Ne, že ty marshmallows se padají jako sníh. A teď se ještě strašně lepí. Jsem celá od té bílé hmoty. Tady, podívej, co jsi udělal. Oh. Já chci jíst. Tak, tak, jaký tlačítko mám zmáčknout? Myslím, že to modré. Dobrá volba. Čeká tě něco výjimečného. Než tě pohostím, musím se ochránit. Čeká na tebe spousta lahodného sýra. A úžasně voní. Suzy, jsi připravena na další pochoutku? Jestli ano, tak tady máš. Dobrou chuť. Doufám, že ti bude chutnat. Co to je? Vypadá to jako sýr. Fuj, ten tak smrdí, blé. Co tady smrdí? Asi budu zvracet. Líbí si tvůj dárek? Voní hezky? Haha, snažil jsem se. Celý den jsem vybíral ten nejhusnější sýr. A zdá se, že moje snaha nebyla marná. Tak co říkáte na ten smrad? Vidím, že už jste se ho užili. Mohu vám také poskytnout speciální masky. Hurá, vzduch, svěží vzduch, konečně. Jak já doufám, že budu mít štěstí. Chci ochutnat něco opravdu dobrýho. Pokud si bereš žluté tačítko, čeká tě žlutá pochoutka. Já jenom odženu ty včely pryč. A jakmile to udělám, čeká na tebe celá butel dobrého, čerstvého a sladkého medíku. Je opravdu čerstvý. Je tak lahodný a tak dlouho vydrží. Myslím, že už bylo dost řečí. Je nejvyšší čas, aby si se chutnala trochu tohohle nádherného medíku. Co to bude? A co to je?
Proč je to klepkavý? Mám pocit, jako by se mi to roztoklo po celém těle. Ale je to vynikající. Opravdu? To je pravda, ten met je dobrý. Jsem dokonce ráda, že je hotelik. Můžu jíst a jíst. A v tom medu se může vykoupat. To je tak super. A kde je med? Tam jsou i včely. Ale já jsem silná. Proto se o ty letající potvory postaram opravdu rychle. Myslím, že se zmáčka tlačítka. Jo, teďka dostaneš více dárků. Peříčka teďka budou ideální. Chytej! Tu máte, já vám ukážu. Co se děje? Odkud jste vzal tolik peří? Pomalu se z mě stává yeti. A vůbec se mi to nelíbí. A to ještě není konec. Ještě ke všem na tebe čeká bílé mléko. To je s medem to pravé. Přestaň se mi dělat srandu, to už není vtipný. Ještě jsem si s tebou legraci nedělal. Předtím se ti povedlo zmáčknout spoustu tlačítek. Takže na tebe čeká další dárek. Mě už se překvapuje, co je to tentokrát? Myslím, že mleš popcorn. Já osobně ho prostě miluju. Je tak dobrý. A protože je to tady zajímavější než kyně, popcorn se bude hodit. Což je popcorn? Tak tomu říkám štěstí. Popcorn vážně miluju. Mohla bych ho jíst od rána do večera. Protože je to ta nejchutnější věc, jakou jsem kdy jedla. Jak ji mám zmáčknout? Nechci žádný včely. Ať je to zelené tlačítko. Neměla si ho mačkat. Ani nevíš, co tě čeká. A čekají tě velmi rozsobný broučci, kterým se běžně říká šváby. A mám jich docela dost. Dokonce mají svůj vlastní domeček. Moc mluvím. Je na čase jíst. Chytej! Co jíst? Co to je? Hlína? Ano, co mi bude? Neznám nikoho, kdo by jedl hlínu. Tak proč bych ji měla jíst já? Ale ne! Šváby! Těch se nejvíc bojím! Cokoliv je ne oni! Prosím, prosím, lezou po mně! Jsou všude! Chtějí mě sníst! Pomozte mi, prosím, už to nevydržím! To už by stačilo! Cože? To je proti pravidlům! Zničila jsem mu hezkou krabičku! Jak se jí povedlo takhle utéct? Vždyť já se ním do takové pozice dokážu dostat. Páni, co tady budem dělat? Tak, nejdřív chci sendvič. Takovýhle. To zvládnu. Co pak to tady mám? Bombony? Jak ho z nich mám udělat? Jarše, budu mít něco lepšího. Cože? Jak si ho mám pracovat? A co máš ty? Páni, a já mám to, co potřebuju. Tady je chlebíček. Měla bych si udělat toasty. Házím. A ještě jednou. Co se to děje? A ještě jeden. A jestli zavři oči? Tak no tak. Tohle nemožný. Fajn. Prostě tam dám. Nastartuju to a už chvíli počkám. Ten má tak ostré jehly. Tak a dost, já ti oholím hlavu. Co na to říkáš? No, to je hned jiná věc. Aj, jsem celý odbodlin. To hrozně bolí. Musím rychle vyndat. Za tohle zaplatíš, kaktusy. Rozkrojím ho dvě poloviny. No, kde ty kapichlaví?
a šoupnu do toustovače. A teď mango. Ještě, že znám lifehack, jak se co nejrychleji dostat k dužině. No a teďka nakrajím cibuli a pálivou papriku. To je hrůza. Dobrá, rozbalím KitKat a dám do toustovače. A teď Kinder Joy. Je, zase, že to je nějaká hračka. Kouknem se. Wow, to je super robot. GG, robot jde ničit. Dobrá, dokraje cír. Skvělý. A tousty jsou hotové. Můžu sestavit sandwich. Nejdřív chleba, teď salát, šunku, sýr, další chleba a je to. Tak už to bude. Oj, je to hotový. To je tak horký. Fu, a tak smrdí. Dobrá, dám na ně mangovou pastu, cibulové kroužky, papriku a přikryju to druhou půlkou kaktusu. Hotovo. Piu, piu. Au, co tu za vůni? Ta čokoláda hoří. Musím okamžitě dostat ven. Ajajaj, to tak pálí. Tak, na vrch namažu pomazánku z Kinder. Dám tak přepové kuličky a mrvítky Haribo. Dám na druhou půlku a je to hotové. Dobrou chuť, Kate. Tak, co pak to tu máme? Fí, o, toho není špatné, s tím začnu. Vypadá výborně. Jo, přesně jak jsem chtěla, skvělý. A co je tohle? No dobrá, ochutnám to. Není to špatný. Počkat, to je pálá paprika. Ale ne, a to pálí. Fu, je to dobrý. Ježiši, spala jsem si poslední sendvič. Jo, to se asi nedá zachránit. Promiňte. A sej by tenhle sendvič vyhrál, je prostě dokonalý. Hurá, jsem tak nadšená. Zajímavý, ale budu něco smažit. Tak, teďka chci lízátko na špejly. To je snadný. Co to mám? Brokolici? To je jako vážně? Jak z ní udělám lízátko? To je smůla. A já mám Sprite. Myslím, že vím, co s ním udělám. Yeah. Tak a já mám žvíkačky. Jak si jich mám udělat lízátko? Tak, zahrkám s ním a vliju ho do hrnce. Přidám cukru? Jo, více cukru. Tak. A modré barvivo. Jo, to je ono. Oheň dám na plný pecky. Jo, a dělej se, můj letvore. Dělej. To se úplně zbláznila. Jo, to bude něco perfektního. Tak si namatu zvat tvoje tyčinky a namočím do karamelu. Nějak špatně to drží. Ach jo. No fajn. Budu to muset všechno najít do misky. A teďka budu rukama tvarovat kouly. No, zase to nejde. To je nápad. Teď se mi to určitě povede. Naberu karamel dovnitř, dám tam tyčinku a... Jo, to je ideální. Jsem genius. To je nápad, i když ne. Nebo možná... Jasně. Vezmu si žvíkačku a nafouknu si bublinu. Ne, je jí málo. Potřebuji víc žvíkaček. Celé balení. Teď budu mít opravdu bublinu. Skvělý. A? Kam jí mám dát? Tak, nebíračko, potřebuji tvoji jednu část. No dělej. Jo, je to. A kde bublina? Pojď sem. Fu, máme uletěla. No a je to. Tak, co dělat? O, mám nápad. Tady jsou moje zahrnické nůžky. Tu máš, ty hnusná brokolice. Teď tě ošmykám. Tak, tu máš. Fuh, dokud se mi to unavilo. A?
Tahle tyčinka bude perfektní. Zdá se, že jsem to udělal trochu nepořádek. Hned to uklidím. Promiňte, prosím. A co si mám teďka dělat? Oj, myslím, že jsem ji upustil, ale to nevadí. Hlavní je, že lízatko mám hotové. Dobrou chuť, Kate. Wow, to je obrovské. Fuj, brokolice. A tohle je přesně jako na obrázku. S tím začnu. Páně, tak krásné. A chutné jako Sprite. To je skvělý. A teď tohle. Fuj, to vůbec nechci. Ble, není to vůbec dobrý. No a teďka mega lízátko. Wow. Fuj, ono to prasklo, jsem celá žvíkačky. To je nechutný. Vyhrála modré lízátko, gratuluju. Fakt, vyhrála jsem, hurá. Co pak tam máš, kouknem se. Au, to bolí. Tak co, jste ready? Seďka chce chipsy. Zvládnete to? To je snadný. Co pak tu mám? Cibuli. No proč mám zrovna já? A já tu mám. Čokoládu? No dobrá. A co máš ty? Jo, to jsou brambory. Yes. To je přesně to, co se na chipsy hodí. Napíchnu se na vidličku. To je ono, perfektní. A teď ji oloupu. Vidíte, jak to umím? Ta cibule už nutí brečet. A teď ještě musím nakrájet. Je tak smradlavá. To je hrůza. No, Zaku, děkuju, jsi tak hodný. No, tady máš. Fuj, to je nechutný. No, dobrá. Musím začít vařit. O, jasný, mám nápad. Měl by tu čokoládu vařit v konvici, aby se rozpustila. Co je to za zvuk? Jo, proč se nekrájíš? Hloupá bramboro. Počkat, vždyť tu mám speciální krájíš na zeleninu. Jak jsem mě mohl zapomenout? Dám do něj bramboru a budu mít perfektní budoucí chipsy. Jo, já to věděla. Jsou dokonalé. Okořením je a pošle do mikrovlnky zapéct. Jdeme na to. Já už mám nachystaný friťák. Teď musím do jedné mísy nasypat mouku a do druhé nalít vodu. Namočím kroužek do vody a pak do mouky a mám to obalené. Můžem to smažit. Oj, olej útočí, zachraň se, kde můžeš. Tak, ta čokoláda určitě dostála. Můžu, au, to tak pálí, spálil jsem se. Ještě, že je to miska s ledem. Schladím si v ní prsty. Protivná konvice. Vytáhnu čokoládu kleštěma. Tak, jo, je to dobrý. Ustřihnu růžek a vymáčknu ji do ledové vody. No, tady je první kousek. To je ono, super. Dáme to na talíř a pokračujeme. Co je to za vůni? Wow! Ach ano, to je nádherná vůně. Dokonale čipsy se povedly. A jestliže nemůžete jíst bez kečupu. Myslím, že mé cibule kroužky už jsou taky hotové. Dám je na talíř. A pospíš si, Kate, uchutnávej. Dobrou chuť. Pláně tolik různých čipsů. A všechno jsou tak různé. Začnu s těmahle. S kečupem. Nádhera. Jo, jsou tak lahodné. Tak a co je tohle? Fuj. To smrdí jako cibule. Ne, fuj, jedna mi stačila. A teď tyhle, ty jsou zajímavý. Ochutnám.
Wow, jsou čokoládové a jsou šíleně lahodné. Ty rozhodně vítězí, gratuluju. Jo, konečně jsem vyhrál, jo, viděli jste to? Myslím, že musím zmáčknout jedno z těchto tlačítek. Který z nich si mám vybrat? Nemůžu se rozhodnout. Dobrá, zmáčknu tohle červené. Doufám, že mi nehodí nic těžkého. Neboj se, Quentine, nebude to velký problém. Dostaneš toaletní papír. Je měkký a lehký. Počkej, musím zničit ty ruličky. Je jich to spousta. Dobrá, jdeme na to. Začněme. Doufám, že si to bude líbit. Dala jsem si práci a vybrala jsem každou ruličku jen pro tebe. Tak chytej. Co to má znamenat? Páni, to je spousta toaletáků. Ano, co mi bude? Každopádně to není ta nejhorší volba ze všech. Mám nápad. Zkusím přestílej se mumie. Myslím, že to bude zábava. Zdá se, že Quentin je spokojený. Můžeme jít k Lily. Jsem mumie, která stala z mrtvých. Cizí prvek v systému. Musíme ho odstranit. Aktivace režimu laserových očí. Co to děláš? Víš, to jsem já, Quentin. Oh, sotva jsem utekl. Tento oťák hoří. Jen to ne. Požár mi to fakt ještě nechyběl. Myslím, že je konec, dobrá. Cizí projekt byl odstraněn. Můžeme přejít k druhému hráči. Došla energie. Chápu. Potřebujeme dobít baterku. Hned. Budeme muset chvíli počkat. Tak začneme. Připojím vodiče. Tak, dobrá. A je to, nabíjím. Tak a já se zatím beru tlačítko. Přikláním se k tomu žlutému. Ale jdi se mého mačkat. No tak Lily, dej se dohromady. Hotovo. Co se děje? Divný, nic se neděje. Baterie je skoro nabitá. Moc toho nezbývá. A je to, skvělé. Musím jít druhému hráči. Lily, už jsem na cestě. Čeká na tebe něco zajímavého. Au, vy jste na mě zapomněli nebo co? Už nebojí mačka to pitomé tlačítko. Kolikrát mám ještě zmáčknout? Nic se neděje. Prosím mi odpovězte. Páni, to je ale touha hrát. Jsem na tebe pyšná, Lily. Hned dostaneš několik akvárek s mořskou vodou a se sami. Co to je? Proč je tak mokrý? Nechtěla jsem se sprchovat. Je toho víc. Čeká na tebe tolik porcí. Kolikrát se zmáčkne to tlačítko? Já se asi utopím. Vody už je to fakt hodně. Puste mě ven. Konečně se můžu vydechnout. To je tak dobrý pocit. To tlačítko se na něm mačka tolikrát. Vezme si to, budeš to potřebovat. Ty jo, je to jako být na dně moře. Něco na tom je. Musím počkat, až ta voda teče. O, nejsem tu sama, mám tady být společnost. Napadá si něco lepšího? Je čas začít druhé kolo. Svou chybu už neudělám. Zmáčknu tlačítko jenom jednou. Ale ne, to byla nehoda. Lily už se vybrala. Skvělý. Jsem si jistá, že si tu pizzu zamiluje. Pizza? Úžasný. Nespadla jsem se. Konečně jsem měla štěstí. Jsem tak ráda, že se mi konečně taky usmálo. Děkuju. Doporučuji přidat trochu strouhaného sýra. Toho není na pizze nikdy dost. Lily, tady máš. I tohle je pro tebe. Nádej si. Potřebuješ doplnit síly. Sýr, to se není pravda. Jsem tak šťastná. Pokračuj, nepřestávej. To je tak skvělý. Se sýrem vypadá ta pizza ještě lákavěji. Nikdy jsem neviděla nic chutnějšího. Já mám takový hlad. Myslím, že přidám ještě víc sýra. Nenechám ho přijít na zmar. Prostě se beru všechno, co leží na podlaze. To je taková paráda. Co to je? To vůbec nevypadá jako sýr. Ale ne, je to myš. Živá myš. Okamžitě odsud vypadni. Divné. Odkud se ten hluk ozývá? Puste mě odsud. O, páni, letající myš. Úžasný. Neboj se, Lily, mám jí. No tak zlato, přistávej. Nedovolím, aby se ti něco stalo. Padák už nebudeš potřebovat. Ty jsi tak roztomilá. Utíkej honem k Lily. Určitě už jí chybíš. A já jdu ke Quentinovi. Půjdu k němu. Páni, už jsem na sedě. A ještě jsem se nedozhodl.
Dobrá, ať je to zelené tlačítko. Doufám, že tam bude něco dobrýho. Gratuluju, vybral jsi správně. Zelená barva tě nesklamala. Dostaneš celý balík čvíkaček. Sama bych je rozvejkala, ale nemůžu. Taková jsou pravidla. Je to všechno tvoje. Je tu něco růžového? Pláni žvejka! Neměl jsem se dělat takové starosti. To je štěstí. Skvělý. To je ale spousta žíkaček. Mohl bych se v nich koupat. Ale přece nejlepší je sníst. A ještě můžu nafukat bubliny. To je vypadá skvěle. Odlétá pryč. Wow. Potřebuji víc bublin. Udělám tu balonkovou party. Určitě to bude zábava. A dál to bude ještě lepší. Páni, to je spousta balónků. To jsem od sebe teda nečekal. Balón? Zdá se, že se Quentin rozhodl nafouknout všechny své žíkačky. Ahoj! Zapoj se k mé balónkové party! Zdá se mi to, nebo se snaží utéct. Ale ne, to neudělá. Aktivace režimu laserového oka. Ach ne! Co se stalo s mými balónky? Jsou zničené! Padám! Jsem ráda, že jsi zpátky, Quentine. Lily a mě se po tobě už stýskalo. To je ale dobré načasování. Pěkně jsem se zasekl. Není příjemný být takhle vzhůru nohama. Dovol mi, abych ti pomohla. Gratuluju k návratu domů. Jsem ráda, že jsme všichni zase pohromadě. Moje hlava. Všechno se točí a létá kolem. Přichází další kolo. Doufám, že už si pamatujete všechny pravidla naší hry. Jo, už jsem se vybral. Výborně, to byla ale rychlost. Hra nabírá na obrátkách, to se mi líbí. Quentine, mám dobrou zprávu. Zase odhodlání dostaneš koblihy. Dobrou chuť. To jsou koblihy? To se není pravda. Těch ale je. Hustý. Nemám tolik rukou, abych je vzal všechny najednou. Začnu těmahle. O, mňam. Tyhle koblihy mi dodávají tolik energie. Chci se hýbat, zpívat, tančit. Jsem tak bdělý a plný energie. Ach ne, asi se dusím. Pomoc, nemůžu dýchat. Musím se zbavit toho knedlíku, který mi vysl v krku. Tenhle pís mě musí zachránit. Quentine, nebylo ti řečeno, že není hezké házet sídlem? To už jsem neměl vracet. Fuj. No nic, s ním to. O co jde? Tady jsem, Lily. Teď je se jde na tobě. Udělám to se zvořenýma očima. Není to tak jednoduchý, jak jsem si myslela. Konečně jsem se trefila. Tak, co pak tam je? Jsi méně odhodlaná než Quentin. Ale stejně tě taky chválím. Škoda, jsi tentokrát neměla štěstí. Nevím, jak ty, ale já bych rozhodně nechtěla skončit politá lipidlem. Ale nedá se nic dělat. Co to sakra je? Co to na mě leješ? To je lepidlo? To snad ne. Fuj, to je nechutný. Lepí se to. Lily, už to nebude trvat dlouho. Ale ne. Ruce mám přilepené k tělu. Pomoc, nemůžu se hýbat. A, omyl jsem začal další tlačítko. To snad ne. Nic jiného už nechci. Páni, Lily si chce hrát. Nečekané, ale velmi chválihodné. Tak Lily, čekají ti tyhle krásné zářící kamínky. Musí se ti to líbit. Ale ne v téhle situaci. Přilepí se na mě. Tak dost, to stačí. Nic víc už nechci. No, vypadám jako nějaká diskokoule. Podle mě tě to sluší. Krásně záříš. Páni, to je skvělé. Je opravdu jako diskokoule. Party? Super. Zapínám reproduktory na plné pecky. Rozjedeme to na tanečním parketu. To je ale správná nálada. Super. Všichni tancujte. Stačí opakovat po mně. To zvládnete. Tak lidi, dobrá práce. A ještě. No tak, pokračujme. Pravo, vlevo, skvělý. Výzva se blíží ke konci a já se stále bojím rozhodnout. Který mám zmáčknout? Ani nevím. Dobrá ti to modré. Co je tam? Mluv rychle. Lily, ty jsi tak nerozhodná. Tentokrát je to bohužel oprávněné. Nemám tě čím potěšit. Fuj, to smrdí. Nemůžu dýchat. Dokonce mi slzí oči.
Musím okamžitě něco udělat. Zkusím tu díru zacpat. Ještě, že tu mám tenhle špunt. Tak to je lepší. Smradlavé ryby speciálně pro Lily. Divné. Odkud se vzal ten korek? Nechápu to. Brání nám to v pokračování naší výzvy. Budeme to muset odstranit. Moje hlava, to bolí. Všechno se mi rozmazá před očima. Tak a teďka můžeme pokračovat. Lily, vezmi si ty ryby. Jen se podívej, kolik jich je. Ach ne, co se děje? Proč to sem házíš? Já ty ryby nechci. Nechci je. Fuj, to je tak nechutný. Potřebuji plnou masku. Dobrou chuť. A ještě jedna ryba. Tak, běž k Lily. Fuj, tohle se nikdy nezbavím. Musím hezky zamířit. To je ono, skvělé. Ale ne, jenom ne tohle. Mám jednu rybu někde v tričku. Jak ji dostanu ven? Nemůžu ji najít, nejde mi to. Nebudu ti dál vyrušovat, Lily. Quentin se už nudí. Je čas ho naštívit. Tak to je na čase se rozhodnout. Proč je to vždycky tak těžký? Páni, to je ale zajímavé tlačítko. Musí za ním být něco neobvyklého. Máš naprostou pravdu, Quentine. A než dostaneš to, co jsi vybral, měl bys radši nasadit helmu. Helmu? To je zvláštní. Když to říkáš, ani nevím, co říkám čekat. Ale aspoň jsem ochráněn. Tak můžeme začít. Tyto cukrové sušenky se chystají spadnout do tvé krabice. Jsou vynikající. Ale jsou taky trochu tvrdé. Co je to? Jako by mi na hlavu padaly cihly. Ještě jsi měl tu helmu. Hodila se. A, cukrové sušenky. Je tu jedna celá. A nějaký řebíček. Nevím, co to znamená. To znamená, že tu sušenku budeš muset vyříznout za 30 sekund. Mimochodem, tvůj čas už běží. Hodně štěstí. Proč jsem vůbec mačkal to tlačítko? Nezvládnu to a prohraju. Musím se víc snažit, nechci být potrestán. Blbej řebík nefunguje. Budu to muset ukousat. Je to tak rychlejší. No tak jen ty nezaber. Ach ne, rozbil se mi. Co se teď stane? Neboj se, viděla jsem, jak se snažíš. I když to ti nepomůže. Ach ne, to je hrůza. Jsem celý mokrý, proč na mě liješ? Co je to za hnus? Je to jako z plašky. Budu z toho smrdit celou věčnost. Ale je to tvoje chyba, neměl jsi prohrát. Vidím, že si jenom netroufá si svůj tlačítko. Tak to si budu muset první z nich vybrat sám. Lily nebo Emma? Já jsem připravená, co to bude? Emo, doufal jsem v tebe. Dobrá práce. Jsem na cestě, brzy se dozvíš, co se tímto tlačítkem skrývá. Mimochodem je to obrovská, ale hodná žvíkačka. Určitě se ti bude líbit, chytej. Nechápu, co to je. Páni, to je žvejka. Skvělý. Nepřestávej. Těch ale je. Vždycky jsem snila o tom, že dostanu tolik žvíkaček. Je čas na ochutnávku. Sladká a jemná, to se mi líbí. Vypadá to, že jsem se vybrala správné tlačítko. To je jisté. Je čas na fognu bublinu. Jsem v tom dobrá. Oj, myslím, že ta bublina stiskla ještě nějaké tlačítko. A já jsem teďka v pasti. To je legrační, něco na tom je. Emma zmáčkla další tlačítko? Nečekaný. No, je to její volba. Emo, dostaneš kolu. To se ti taky musí líbit. Co to sakra je? Nechápu, proč je to tolik vody? A proč je hnědá? Není to voda, je to kola. Říkala jsem ti to. Jaký je to pocit? Vidím, že Emma nereaguje. Dobrá, tak budeme muset použít tajnou přísadu. Mentasky! Teď to tady bude bomba. Nějaké bombony. K čemu jsou? To jsou mentosky nebo co? Mami! A je to tady. Ještě jsem se vzal deštník. Emo, jak se máš? Ahoj, sedí v obrovské bublině. Tak proto na nic nereaguješ. No nic, hned to napravím. No to nemusíš. Už je pozdě. Tak to je lepší. Lily s Emou jsme skončili. Jdu za tebou. Co jsi vybrala? Upřímně, ještě jsem se nerozhodla. Budu muset hádat. Vypadá to, že jsem se trefila do žlutého tlačítka. Co je to? Pospěj si, čekám.
Nerad ti to říkám, ale bávám se, že ti to vůbec nebude líbit. Je tu obrovský talíř smradlavého síru. To je odporný smrad. Myslím, že je to něco schnilýho. Jo, musím se toho rychle zbavit. Tomáš, chytej Lily. Plesnivý sír, nemůžu to vydržet. Rychle mi dejte plynou masku, nebo se udusím. Bože, to je hrozný. Vem si ho zpátky. Lily, to je proti pravidlům. Nemůžeš se zdát své volby. Mně je to jedno. Ale ne, tvůj sír teďka spadne ke mně. To musí být asi nějaký omyl. Já jsem nic nemačkala. Vezmi si svůj smradlavý sír. Promiň, Emo, za ženou muži Lily. A mimochodem nemáte vylezat z krabice. Teď si sedni zpátky, už nevylejzej. Oh, svěží vzduch, paráda. Co to děláš? Nemusíš mě mlátit. Tak vůbec nechápu, co se to tu děje. Říkal jsem vám, že nesmíte vylezat z krabic. Ale já nemůžu dýchat. Lily, už zase? Tu máš. To jsou ale zlobivé holky. Myslíš si, že nás můžeš tak sem zastrašit? No to teda ne. Dej mi to tvoje hloupé nafukovací kladivo. To je ale šašek. Doufejme, že tentokrát se nám povede snáze najít společnou řeč. Nejprve si musíme alespoň vybrat. Ale moje oči jsou roztěkané. Zase zmáčknu to žluté tlačítko. To není špatný, Lily. Jdu za tebou. Vedeš si skvěle. Gratuluji ti další volbě. Čekají na tebe dobré a šťavnaté jahůdky. Au, něco mi bouchlo do oka. To je jahoda. Skvělý, miluji jahody. Ale myslím, že jedna ti nebude stačit. Mám pro tebe další. Chytej. Jsou všechny tvoje. Páni, jahodové kroupy. Úžasný. Konečně jsem měla štěstí a dostal jsem nějakou mňamku. Dnes je tak krásný den. Myslím, že tomu něco chybí. Mám to. Chce to šlehačku. Skvěle se hodí k jahodám. A co ještě tohle? To je snad šlehačka? Myslím, že bych do ní měla zkusit tu jahodu namočit. Dobrá, to stačí. Nech toho už. Jak myslíš, Lily? Kromě toho, stejně už je prázdná. To je všechno. Jdu k Emě. No, celá moje krabice je plná šlehačky. Lily, vypadáš nádherně. Hele, hele, nech toho s mými komplimenty. Ach jo, nezdílí mé pocity. Mám zlomené srdce. Jdu pryč. Co ty, Emo? Snažím se rozhodnout, ale zatím mi to moc nejde. Dobrá, ať je to modré tlačítko. Čokoládový syrup, to je docela dobrý. Sám bych tenhle celý kanistr vypil. Abych si zaléčil mé duševní rány. Co to je? Zatím se mi to vůbec nelíbí. Páni, to je čokoláda. Beru to zpátky. Je vynikající. Chci víc. Je to skvělý. Mňam. A je to. Kanistr je prázdný. Vypadá to výborně. Emo, dám si trochu. To určitě, je to moje čokoláda. Nebudu se o ní dělit. Je tu porcen pro jednoho. Emma se rozhodla mi taky zlomit srdce. Už je to nebaví. Je čas na pomstu. Když už jsi tak chladná a necitlivá, tak si dej led. Je tu taková zima, co se děje? Mami, začínám se klepat jako osika. Co to se hýbu? Moje tělo je zmrzlé. Je to tvoje chyba. Páni, ty jsi tak zmrzlá? To máš za to.